Tady jsme, letíme, křídla nám třpití se, my jsme duha hvězdy, co jen chceš. Víly jsme statečné, zářivé, báječné, větší přátelství už nenajdeš. Můžeš cítit hudbu krásnou kolem nás. Naše síla přichází, my jsme Winx magie, společně letíme, kouzelný Winx je náš. My jsme ty, o kterých sníváš, v noci každé se snášíme a křídla jen září. Už navždy, my jsme ty magické Winx. Winx Club. Jako poslední královský počin připravila Stella hostinu, kterou narušil Gargantua, žravý obr, který se pokusil zhltat celý palác. Ale nakonec ho Winx porazili. Teď musí obrátit pozornost k dalšímu cíli. Najít mračnou věž. Zamilovaný netvor. Houby, ani ňo. Nic, co by nějak vysvětlilo, jak tu mračnou věž zviditelnit. Ale to nic, Stelo. Máme knihu od Tekny ze Solarijské knihovny. A už jsem mluvila s Timem, který nám pomůže najít technomagické řešení. Ale nemůžeme čekat na něco, co možná... Odvážné, ale decentní. Moc hezké. Další. Nesnesu pomyšlení, že ty potvory mají navrch. Potřebujeme odpovědi. Další. Jeden by čekal, že existuje kniha o zneviditelňujících kouzlech, ale ne. Pozor. Další. Ty knihy se vymkly kontrole. Pozor. Hodem pryč! Počkat, možná tu něco mám. Klidu, Stelo. Ty knihy se totiž zlobí. No, fakt, že jo? Já je nechtěla naštvat. Pardon. Sluneční poklid. Winx! Ahoj, už vím, jak najít tu mračnou věž. Vážně? Musíme použít spektrografický lokalizér. No jasně, proč mě to nenapadlo? Co je to spektrografický lokalizér? Spektrografický lokalizér je přístroj, který dokáže analyzovat všechno lidskému oku neviditelné. Je tu ale drobný zádrhel. Musíme ho někde sehnat a já nemám tušení, kde ho hledat. Naši by určitě věděli. Sbírají a sestavují všechny možné technologické hračky. Navíc by se s nimi mohl konečně seznámit. Co? Já... s vašima? No, neboj se, Timmy. Vypočítala jsem šance kladného přijetí a vyšly mi na 66,8% a víc. No, jestli je to tak, tak dobrá. Ne tak rychle. Ach jo. Poslední zenitská móda zrovna jen pro tebe. Dobrý. Pěkný. To je bomba. A nemyslete, že jsem zapomněla na ostatní. Není to prostě boží? Stelo, ta křídla trošku oslepují. Tak jo, to je lepší. Páni, to jsou tedy mistrovské návrhy, Stelo. Líbí se ti? Páni, strašně. Hrozně ti to sluší. Jenom jedno chybí, než půjdeme. Klíč k legendáriu. Juhu! Zadržte, drahoušci, raději ho nechejte zde, Winx. Samo sebou, že ne u mě. Ale tady, v nedobytném magickém sejfu. Ten bude chránit klíč vlastním tělem. Zůstaneme tady a pomůžeme. Díky, Pixinky. Tak, aby se toho sejfu nikdo nedotkl. Je v dobrých rukou, věř mi. Tada! Tak, přátelé, teď si jdu dát 20. To by mě zajímalo, jak funguje. Četo, to nesmíš, nesaháš. Ty se na to jenom mrkni.
Vítejte zase v Zenitu, Winx. Jsme tady. Konečně zas doma. Páni, tady je to ale super. Tekna. Ahoj, mami, ahoj, tati. To je opravdu hrůza, že jsme tě neviděli 3,0 časových cyklů. Tedy tobě to ale sluší. S přispěním Stelly. Individuální provedení módy jsou proměnným a fascinujícím úkazem. Moc ti to sluší. Winx, představuji vám rodiče Elektronio a Magnetia. Zdravím, opravdu mě těší. Nápodobně, prosím, pojďte dál. Děkujeme moc krát. Dobrý den. Mami, tati, to je Timmy, můj přítel. To je zajímavá volba slov, chlapče. Zdravím. Tak jen běž a buď v klidu. No, je tu hezky a příjemně. Dobře. Je svačinka. Tak Timmy, připomeň mi, jakou školu navštěvuješ. Školu. No, já... Rudou Fontánu je specialista a jeden z nejlepších. Opravdu, po mém Brandnovi ovšem. Specialista? V jakém oboru? Kvantové medicíně? Neutronových vědách? Mechanické návrhářství, navigace a řešení problémů všeho druhu. Omlouvám se. Jen mu to nemluví, jak vidím. Tati, Timmy je technomagický génius. Podává se oběd Tak pojďme jíst. a objednali jsme tekniny oblíbené, precizní hrudky. Limetkovou rovnici. Vepřové kilo. Početní krém. A jako předkrm algoritmickou polévku. Chutná to jako domácí úkol. Samozřejmě, tak to má být. Totiž, Timmy, tady na Zenitu jsme všichni v multitaskingovém modu. To zní hustě. Lidé se pyšní tím, že dělají hodně věcí najednou a dost dobře. Tak uvidíme, jestli se chlapec mé holčičky umí adaptovat na náš Zenit. Schvalovací analýza přítele, zahajuji. Vyřeš tyto rovnice a vyhraj několik kol. Aha. Šermování s příborem. Hele, Elipsa na trigonometrickém diagramu 3. Jeď, Timmy, vedeš si skvěle, už to skoro máš. Mám to. Hurá, hotovo. A je to. Ha! Super. Šerm 9, reflexy 9, inteligence 10, logika 10. Testem ovšem prošel na 1. Timmy sem patří. skvěle, Timmy. A teď k našemu zvláštnímu úkolu. No jasně. Tati, mami, potřebujeme pomoct. Spektrografický lokalizér? Jeden bych tu měl. Tati, to je super. Jak funguje? To je logická otázka, děvče, ale teprve to budu muset zkusit. Můžu? No podívejme, povedlo se. No, není dokonalý. Takže jestli ten Berg rozjedou, tak to bude náš konec. No, Selino, vyhoďme je z kurzu, ano? K vašim službám. Technologie v počátcích věků přinesla člověkem stvořené monstrum, sešroubované matkami a šrouby. Legendárie? Frankensteinův netvore, zrozený z moci blesku a lidského šílenství, povstaň ještě jednou! A znič Winx! Co to je? Povolejte technodroidy!
Bere sílu z elektřiny. Musíme pryč. Tamhle je. Chyť ho, Kiko. Pixie, jedem. Na ofous. O ne. Wow, to je mi ale čipera. Na něj. Šup dovnitř. Je to tu strašidelné! Co teď? Zaběhlý sejf najde má kouzelná šipka. Tady! Díky, že jste nám půjčil ten spektrografický lokalizér. Mami, musíme se rozloučit. Co se to děje? Pojďme to zjistit. Nějaká běsnící příšera a tady na zenitu. Pojďte, Winx. Musíme ho zastavit, než někomu ublíží. Magic Winx, Bloomix. Bloom, víla dračího ohně. Můza, víla hudby. Tekna, víla technologie. Flora, víla přírody. Aisha, víla vln. Stella, víla zářícího slunce. Pojďme na to, Winx. Hned budu bojovat po boku vaší dcery. Díky svému mini větroletu. Aha, moc rád jsem vás poznal. Tak já už jdu. Ještě jednou dík. Všichni vystupte z aut. Pryč. Sopečný útok. Blesky chlorofilu. Imunní vůči útokům, ha? Aspoň tě udržím na místě. Páni, ten Timmy je ale třída. Perfektní protějšek naší Tekny. Biorytmický tok. Třeba dokážu pojmout všechnu energii z elektrické sítě. Tekno, zadrž! Ta elektřina ho asi živí. Myslí, že jsi na něj hodná. Ten brouček. Líbíš se mu, Tekno? Ten cit není vzájemný. Jedeš od ní? Já se o něj postarám. Ta nestvůra měla Winx zničit, ne se do nich zabouchnout. Selino, naprav to okamžitě. Nemůžu, je to mimo mou kontrolu. Ale počkejte, až bude Tekna v jeho dosahu. To už budu vědět, co s tím. Timmy! Ne, kam se poděli? Ano, Selino, kam se poděli? No, tady jsou. A všechny víte, co se stane, když Tekna překročí délku pobytu. Zůstane ve světě legendária na věky. Šoupni mě tam, postarám se, aby už neodešla. To není dobré. Ten netvor vzal Teknu do jiné dimenze.
Do světa legendária, pojďte, Binks! Magic Binks, Mythix! Mythix! Bloom, víla dračího ohně! Aisha, víla vln! Flora, víla přírody! Stella, víla zářícího slunce! Můza, víla hudby! Únos Tekny v žádném případě tomu chlapíkovi neprojde. Kde pak asi jsou? Možná tam v tom hradu. Mám z toho husí kůži. Pojďme, nemáme moc času. Binks, něco tu nehraje. Haló, Víly! Co vy na to? Stormy? Jste překvapené? Ve světě pro kreatury? Ne, ani ne. Elektřina probudila Frankensteina k životu a teď vás o něj zase připraví. Stormy je jak šílená. A to je jenom začátek, Binks. Připravte se teď na pořádný šok. Kde to jsem? Ne! Co to děláš? Tak naposled. Řekla jsem, že tu kytici nechci. Tohle je zlý sen. Počkat, kdo tu ještě je? Zkusím své zvláštní kouzlo. Technomagická vize. Binks a Stormy? Já vím, že máš lásky na rozdávání, kolohnáte. A znám tu pravou, které jí můžeš dát. Co je to? Jsem ještě silnější. Mocnější. Tak jo. A teď, mé milé Víly, se spolu pěkně rozloučíme. Co chceš? Padej odsud! Stormína energie je přesně to, co to stvoření hledalo. Našel svůj protějšek. Nech mě! Ani nejsi můj typ! Skvělý nápad, Tekno. A teď rychle pryč. Takže další zmařená příležitost. No skvěle, Stormy. Máme na výběr ze spousty stránek. Na každé z nich je past, akorát tak pro Binks. Děkuji, že jste ochránili město Zenith. Prokázal s velkou odvahu, mladíku. Někdy
Je nejlepší řídit se hlasem svého srdce. Jsem na tebe tak hrdá. Uvidíme se brzy. Slibuji. Prosím, ať hlavně zase neuplynou 3 časové cykly. Ahoj, holčičko. Ach ne, nemůžeme ten safe najít. Měla bych nápad. Musíme to tu zatopit a ten safe ze studny vypláchnout. Prima nápad, Četo. Pomůžu vám. Totiž špatný nápad, moc špatný nápad. Pojďme toto uklidit, než se Winx zase vrátí. Hanem, popadni, Kika, jedem. Bloom, už jsi zpátky? Jo, a díky za ohlídání klíče, Pixinky. Já věděla, že je v dobrých rukou. A teď zpátky do práce. Zapojíme ten spektrografický lokalizér a mračná věž se bude muset ukázat. Po dobytí další magické akademie jsou Trix opět sebevědomější než předtím a chystají se zaútočit na Alfii. Můza zatím na Alfii objeví hudební komnatu s magickými nástroji. Ty můžou být tou pravou magií, kterou Winx potřebují proti čarodějkám. V českém znění Rozita Erbanová, Klára Sochorová, Terezie Taberiová, Kateřina Peřinová, René Slováčková, Marek Libert, Ivana Korolová, Petra Tišnovská, Irena Hrubá-Hanáková, Petr Burian, Jana Páleníčková a další. Překlad Jana Děžínská, zvuk Milan Blažek, hudební režie Jan Maxián, dialogy a režie Jiří Ptáček. Vyrobila společnost SDI Media.